Čus, tady jsem na Pešek, Pejda. Připravil jsem si pro vás trik a to fučem do fejky. Není to nic těžkýho, je to jeden z těch lehčích triků, ale myslím si, že v dnešní době ten trik využívá hrozně moc jezdců. Když to člověk udělá na velkým suboxu nebo na nějakým velkým rádiusu, tak si myslím, že je to fakt hustý trik. Takže fučem do fejky, jdem vám to nějak vysvětlit. Takže jak začít? Nejlepší věc je určitě začít se to učit na nějakým malým bengu, na zemi nebo tak. Naučit se ten hlavní náskok a odskok. Jak to budete umět na nějaký menší věci, jako je například bang nebo tak, tak už můžete jít na rádius, začínat od menších, postupně jít vejš a vejš. Musíte umět dobře fejky, to je základ, protože když to budete dělat na rádiusu, odskočíte do rádiusu ten fučem, tak v tom fejky máte docela velkou rychlost, i když se to občas nezdá. A to fejky je prostě základ všeho, takže hlavně umět fejky. Takže první krok u fučemu do fejky je náskok a snažte se naskakovat co nejblíž k hraně. A já to dělám třeba tak, že si jedu jakoby eliupem trošku, že to kolo mám maličko do téhle strany, na druhou, než vlastně jezdím, aby se mi to líp odskakovalo. Takže naskakovat co nejblíž, vejít pěkně zapřený nad řidítkama a jak to kolo začne pomalu padat dolů, tak se odrazí dolů. Fáze odskoku, musíte se soustředit na to, stojíte ve fučemu a jak vám začne ten fučem pomalu padat dolů, tak v tom určitém bodě, který už musíte mít naučený z bengu a tak, tak se odrazíte, dáte nohu na pedál pěkně, abyste mohli šlapat do zádu, žádný nakliku, ale prostě na pedál musíte trefit ten pedál, abyste mohli jet v tom fejky a jestli nechcete mít zas tak velkou rychlost v tom fejky z toho fučemu, tak je lepší si počkat v tom fučemu díl, až jakoby víc spadne a odskočit až díl, protože z toho fučemu pak odskočíte níž, tím pádem nebudete mít takovou rychlost v tom fejky, bude se vám to líp vracet a to je asi všechno, co bych vám k tomu řekl, prostě hlavní je to zkoušet a není to nic těžkého a brzo na to přijdete. Tak doufám, že vám moje škola fučemu do fejky trošku pomohla a neváhejte se to jít učit, zkoušejte to, není to nic těžkého a myslím si, že za chvíli to budete umět na jednom z nejvyšších subboxů v parku. Takže good luck!